Já jsem rád, že jsem tě nechal. Jo, že jsi ráda, že jsem si tě nechal. Jo. No. Podepište se, kdo jste přesvědčení, že neumřete dřív než já. Narodili jsme se všichni, umřeme všichni a teď už jenom záleží na tom, s jakou muzikou. Jirča kouká na levné letenky, když nějakou najde, tak se mi zeptá, nepojedem, já si to zařídím v práci, když to jde, a jedem. Neuplaveš, ne? Což je výhoda, že to já můžu takhle si zařídit a Jarče je to vlastně jedno. Já užívám důchodu. Užíváš důchodu? Tak, dobrý, to musím dát. Tady ti pomůžeš mi na trávník? Jenom lehce. Dík. Dobrý. Takže to mají naše nacvičený. Péči o člověka nemohoucího. Tak já říkám, až se rozhodnu odejít z toho těla, tak sem půjdu na tábor. Zlegace. Mám želáno mě obejmula a mám mi utrhla krk. Ale to je z lásky, to je krásný. Ale on předtím dával tu sílu nám, jo, protože vždycky přišel a obejmul nás a dával nám tu sílu. Jsme mu to teď chtěli vrátit. Kdo? V podstatě v těžké chvíli člověk pozná anděly teprve. A že jsou mezi náma. Já jsem nechtěla brečet. Brečet ti potřebuji slzy. Prostě do té doby, než jsme se s touto nemocí potkali, tak jsme nevěděli, koho máme vedle sebe. Že Jirka se bude někdy chovat takhle ke mně, tomu bych nevěřila. Jdem předvést, jak lítají čarodějnice.